Tak Honzo, jak by si zhodnotil dnešní zápas s Jihlavou? Prohráli jste 1-3. Samozřejmě bych ho zhodnotil, nebo nechci říct pozitivně, ale samozřejmě minus 3 body. Mohli jsme aspoň urvat remízu, ale první třetinu si myslím, že to nebylo úplně ono. Jako samozřejmě nějaký tlak jsme si vytvořili, ale gólové šance tam moc nebyly. Druhou třetinu jsme si něco řekli, to jsme začali plnit, dostávali jsme se do tlaku a třetí třetinu si myslím, že jsme hráli výborně už. Jak by si popsal tu svoji brankovou situaci z té přesilovky? Na mě Šmerič dál se to otáhl, akorát naznačil jsem, že vystřelím, útočník si tam kleknul, tak jsem viděl, že mám volno, stál to dobře před bránou a já jsem vystřelil a padlo to tam. Ve druhé třetině se ještě trestné střílení, co tam tomu chybělo? Tam už to vypadalo, že se Žuková roztáhla, ale tam pak v ten poslední moment ten kotouč sjel trošku z hokejky. No, samozřejmě chyba to byla, ale měl jsem něco vymýšleného, vyjel si golman a samozřejmě chtěl jsem opak, viděl jsem, že může do kličky a nějak se tam zaškobrtlo a bohužel. Příští zápas se zajíždíte do Vsetína, tak s čím tam pojedete? Zítra potrénujeme, odpočineme a dlouhá cesta a připravíme se na to a pojedeme tam urvat 3 body. Tak jo, díky za rozhovor. Díky.